vážení a milí přítomní, já vás vítám na dnešním celodenním semináři, který se má týkat pracovně právních vztahů, čili té části vaší agendy, která spočívá v sjednávání pracovních poměrů a dohod o pracech konaných mimo pracovní poměr, řešení těch personálních záležitostí, které samozřejmě vás provází v kombinaci se mzdovou účetní, ale my se budeme věnovat čistě teda těm oblastem pracovně právním, nikoli tomu odměňování a ani nikoli bezpečnosti a ochraně zdraví při práci nebo cestovním náhradám, kteréž to oblasti všechny zákonní práce sice zahrnuje, ale máte je samostatně v těch jednotlivých blocích vašeho programu, takže my budeme dělat jenom ty věci, které se týkají, jak říkám, pracovně právního vztahu, oblasti překážek v práci, dovolené, dohod o pracech konaných mimo pracovní poměr a některých speciálních institutů zákoníku práce, budeme si používat to doručování a podobně. Já teda v té první části bych chtěl, ještě než si začnete něco zapisovat, vás informovat o aktuálním stavu přípravy novely zákoníku práce. O níž jistě víte, že probíhá, je v poslanecké sněmovně a nachází se ve druhém čtení, respektive dneska už musím říct po druhém čtení, a na příští schůzi poslanecké sněmovny, která začíná 26. května, se počítá, že bude schvalována ta novela ve třetím čtení. Včera zasedal výbor naposledy pro sociální politiku, přijetí novely doporučil, vyjádřil se k některým pozměňovacím návrhům, těmi vás nebudu trápit, a dá se počítat s tím, že teda ta novela by v květnu byla schválena poslaneckou sněmovnou, putovala by do Senátu. Senát má 30 dní na projednání, uvidíme, jak se k ní postaví. Pokud by ji schválil, tak se postupuje prezidentu republiky. Pokud by ji vrátil, třeba s pozměňovacími návrhy, musela by sněmovna znovu se jí zabývat a hlasovat o tom vráceném vládním návrhu. Ale předpokládá se, že všechny tyhle ty složitosti, které ještě ten legislativní proces provázejí, se zvládnou minimálně teda do konce června. A protože už nepočítáme s účinností zákoníku práce od 1. července, ale nejdříve od 30. července letošního roku, tak si myslím, že ve sbírce zákonů bude prostor na její publikaci a nějaký krátký předstih před uvedením do účinnosti tady bude. Nebojte se, ty zásadní věci a změny, které v novele jsou obsaženy, zejména nová koncepce dovolené, ty mají odloženou účinnost a měly by nabýt účinnosti 1. ledna příštího roku. Takže bude tam dělená účinnost, 1.37., která se bude týkat povinné transpozice směrnice o vysílání zaměstnanců. My tam máme některá zpřísnění, která se týkají jednak agenturního zaměstnávání, jednak evidencí o vyslaných zaměstnancích. Tuhle tu novelu, respektive tuto transpozici, musíme zabezpečit nejpozději 30. července přenesením do právního řádu českého, což by se tou účinností stalo. A pokud je o ty ostatní instituty, kterých se novela týká, tak ty by nabíhaly k 1. lednu. Já vám jenom orientačně řeknu, čeho významného se ta novela týká, protože máme poslední příležitost o ní hovořit zatím jenom teda v představě, ale bude třeba, jakmile bude schválena, bude třeba určitě se zabývat těmi ustanoveními jejími, protože zejména v oblasti dovolené dochází k naprosto zásadní změně a ta dovolená bude koncipována nikoli jako dosud v pracovních dnech dovolené, ale v hodinách. Já vám ten systém jenom naznačím, nebudeme ho podrobně si vysvětlovat. V
podstatě musím říct, že kdo zná současnou úpravu dovolené, tak velmi dobře obstojí i u té nové koncepce, té nové koncepci. Ono se vesměs jedná o matematické přepočty těch dosavadních limitů a omezení, které dovolená už dneska zná, na hodiny. Pro vaši představu, vlastně ta délka té dovolené se bude odvíjet od odpracované doby zaměstnance. A to tak, že základním kritériem bude příslušná stanovená týdenní pracovní doba, budeme o ní dneska hovořit, popřípadě sjednaná kratší týdenní pracovní doba a násobky jejího odpracování v daném kalendářním roce. Podmínkou pro plný nárok na dovolenou za kalendářní rok je, že zaměstnanec odpracoval v příslušném kalendářním roce alespoň 52 násobek té své týdenní pracovní doby. Čili buď té stanovené, či plného úvazku, anebo té sjednané kratší, zkráceného úvazku. Pokud odpracuje 52 násobek, získává právo na dovolenou za kalendářní rok, jejíž délka je stanovena tak, že jeho týdenní pracovní doba v hodinách se vynásobí výměrou dovolené. Výměra dovolené, taky o tom budeme hovořit, je v týdnech zásadně. Vy to znáte, minimální výměra je 4 týdenní, čili týdenní pracovní dobu zaměstnance vynásobím tou příslušnou výměrou x4 x5, tam, kde je 5 týdnů dovolené, případně x8 u pedagogických pracovníků nebo akademických pracovníků vysokých škol. A to je nárok, respektive to je délka dovolené za příslušný kalendářní rok. Takže příklad. Taková klasická stanovená týdenní pracovní doba je 40 hodin. Jestliže ten zaměstnanec pracuje po celý rok v této 40-hodinové týdenní pracovní době a odpracuje 52x těch 40 hodin, čili 2080 hodin, získá nárok na dovolenou, která již délka bude 40x, řekněme, že 5-týdenní výměra, čili 40x5, 200 hodin. Ano? Tak jako dneska máme určité základní podmínky, aby vůbec nárok na dovolenou vznikl, bude existovat i základní podmínka, kdy vůbec se bude dovolenou moci ten zaměstnanec ucházet. Dneska jsou ty požadavky stanoveny tak, že zaměstnanec musí na dovolenou za kalendářní rok odpracovat alespoň 60 dnů, 60 směn v tom daném roce. Ponovo, to bude znamenat, že zaměstnanec musí v tom daném roce odpracovat alespoň 12násobek té své týdenní pracovní doby. A proč zrovna 12násobek? No, protože jestliže by týdenní pracovní doba, ten týden, 12 týdnů, představoval 5 dnů v týdnu pracovních, tak je to o něch 12x5, 60 dní. Takže to je nárok na dovolenou za kalendářní rok, kterou již délku jsme si řekli, je to o něch 40x výměra dovolené krát 5, 200 hodin. Protože samozřejmě ne každý odpracuje v tom kalendářním roce, ať z jakéhokoliv důvodu, celých 52 násobků týdenní pracovní doby, například nastoupil v průběhu kalendářního roku do pracovního poměru, nebo zameškal odpracovanou dobu některými překážkami v práci, které se nepovažují za výkon práce. V takovém případě bude mít nárok na 1/52 za každou odpracovanou týdenní pracovní dobu. Ano? Je to matematicky jako jasný. Řekli jsme, že za 52 týdenních pracovních dob odpracovaný získává nárok na dovolenou za kalendářní rok 5x40, 200. Jestliže odpracuje jenom 22 týdenních pracovních dob, bude mít nárok na 22 50 té dovolené za kalendářní.